No Jonášku, no ty si rozbaluješ tu krabici, jo? Ty si ji rozbaluješ, jo? Jak je to s tebou? Jak je to s tebou? Rozbaluješ si tu krabici, myslíš, že je celá pro tebe? Co? Myslíš, že je celá pro tebe? Co? No určitě bude celá pro tebe, viď? Jonášku, Jondo. Necháš ty holky. To jsou jejich konzervičky. No. Bumbác. A šup za holkama, viď? Házím ty konzervy. Házím ty konzervy. To jsou granulky jejich.